Začalo to v roce 96, když jsem si koupil prvního Spydera. Pro mě je úplně jedno, jestli je to Panda Uno nebo Ferrari GTO. Čím větší patina, čím větší tělost a ještě furt to nastartuju, tak je lepší než, než super lak a super kůže. Mám rád všechny a když jsem ve špatné náladě, tak všechny nenávidím. Vítám všechny naše posluchače i diváky u dalšího dílu našeho automobilového podcastu a tentokrát tady mám speciálního člověka, který ho možná někdo zná, někdo ne, ale je to Radek Pokorný. Ahoj, Radku. Čau, já tě zdravím, Jakube. A já přemýšlím, jak mám Radka specifikovat. Já bych tě označil, Radku, jako prostě milovníka aut. Je to tak správně? Já už to dneska prezentuju, když se mě někdo zeptá, jak já říkám, že jsem čistý vetešník, protože já jenom hromadím harampádi. A mezi nimi jsou auta, rakety, kola, liže, eh, lyžáky, psací stroje, rádia, toaletní papíry. A kdybych měl čas a živit se tím, tak budu prodávat veteš. veteš a, no, takže ano, mám rád auta, tím to začalo, pokračuje a rozšiřuje se to. No. Já se tě nebudu na takovou tu obligátní otázku, kdy to všechny, všechno začalo, protože už to bude určitě někde od mládí. Mě spíš zajímá, kdy přišel ten moment, kdy si řekl ta láska je tak velká, že já ty veterány začnu sbírat. Hele, to je hrozně jednoduchý, protože já to teď zažívám s klienty, kteří si říkají, že si koupí svoji první 964 z 997, protože to je nuda. Začalo to v roce 1996, když jsem si koupil prvního Spidera. Tenkrát ve Frankfurtu ve víc Bádenu, kamaráda musel jsem ho na něj napsat, protože nešel registrovat a tak dál. A reálná, reální sbírání začalo tím, že jsem seděl uh, v restauraci Barok, kdysi, která byla v Pařížské ulici a na zahrádce a čumákem ke mně na ulici stálo oranžová 913 T s francouzskou značkou. Tak jsem si říkal, to by se mi líbilo. Za tři dny jsem to auto viděl jet někde před sebou. V tom takový člověk, sympatický francouz, tak jsem si říkal, Ježíš, to by se mi líbilo. Za další 14 dní mi volal můj kamarád, takový čecho-francouz, a říká, hele, chatku tady, můj kamarád, šéf kliniky, doktor Fáš, chce prodat auto a ty bys mi mohl pomoct něco. Tak jsem říkal, kde to auto je, tak jsem přišel do Kontinentálu a se budu snažit zkracovat, protože to jsou všechno dobrý příběhy. <laughs> Mm, do kon interkontinentálu, do podzemí a tam stálo tohle oranžový Porsche. Jenom ho nastartoval, tak já jsem nelenil a běžel jsem za kamarádem, počul jsem si 33 tisíc marek a koupil jsem ho. A to ještě nebylo sbírání, to, mm. to jsem tenkrát jsem se, nebudu říkat, který to byl letopočet, tenkrát jsem měl takovou jednu přítelkyni v Plzni a jezdil jsem za ní na rande a jezdil jsem zima, nezima, léto, neléto, v soli, nesoli a jeden kamarád mi říká, hele, ty máš starý auta rád, a proč jezdíš v soli tím poršákem. No a to tenkrát jsem si řekl, OK, tak tím pádem nechci vojíždět tohle auto a koupil jsem si další auto a teď říkám klientům, oni se mě ptají, hele, já to chci jenom na víkend a já vždycky říkám, 9.4 na víkend, to, to brzo skončí tak, že se budete pídit po baterce vašeho Bentley, protože budete jezdit jenom v 9.4 a oni, ne, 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 a za měsíc, pane pokorný, a já říkám, chcete baterku do Bentley, protože neustále sedíte ve svém Porsche. Mm -hmm. To je první krok a druhý krok je, Pane pokorný, co mám dělat? To auto moc vyjíždím. Říkám, pojďte se ke mně, já jsem ještě neskončil, to, si, to se rozjede tak, že si řeknete, je mi líto projíždět to auto, že se mu najíždí kilometry, tak si musíte koupit druhé. Pak to máte u toho samého. A pojďte se, já mám tady X auto, a ještě jsem neskončil. Je mi líto každé pandy, na které najíždím ty kilometry. <laughs> Takže myslím si, že to bylo někde před, před koncem uh, 90. let jsem začal skutečně jako sbírat. A... Mm. A už jsem z toho taky unavený. Ale to je pro na další. Přiběch. No, a kdy jsi začal tušit, protože máš docela dost aut, já nevím, kolik přesně, ale kdy jsi začal tušit, že to začne nabírat trošku jiných rozměrů než třeba dvě auta v garáži? No, to je zajímavá otázka. To, to se ti ze, ze dvou aut stane pět, z pěti se stane deset, pak patnáct a už se to nedá zastavit. Jo. Takže vlastně já jsem. Já jsem, a vždycky e, problém tohohle byl vždycky, kam to uložit a uskladnit. Hmm. Obraz dáš na, na zeď, hodinky do e, krabičky, známku do, e, alba. E, do Alba, víno do ledničky nebo do vinotéky. Nic to moc nezabírá. Tohle je prostě problém. Takže já jsem si uvědomil někde při desátém autě, že, že je to problém, ale nemohl jsem skončit. Je to droga, nemůžu to zastavit, jo. Takže pak jsem měl první halu, tam měla tam měla tisíc metrů, tam jsem nasilážoval auta těsně na sebe a nemohl jsem s nimi jezdit. Tak teď, mám, teď jsem na 4400 metrech a máme to s klukama, takže se snažíme to jako projíždět. Nedaří se to a je to někdy strašně psychicky náročné to jako ustát. Mm -hmm. Mám někteří přátelé mí, kterým je 60, plus, tak už vidím, jak jsou unavení, takže to chtějí rozprodat celé. Mm -hmm. Takže já věřím, že ještě nějaký čas to vydržím, ale neřeknu ti přesně, kdy to bylo. Já si myslím, že to bylo někdy dva. Dva největší nákupy jsem začal dělat 2,5 až 2,10. To mm -hmm. jsem nakoupil hodně, protože tenkrát třeba 9 4 Porsche se kupovali za 18 až 25, 30 tisíc eur a ty dneska vlastně všechny stojí od mm -hmm. 60 vejšu. Takže, takže tenkrát to nějak takové vzniklo. No. Mě strašně láká jedna důležitá otázka, protože když se bavím s některými lidmi, kteří chtějí koupit starší auto, tak se furt zajímají, aby to ta cena někam rostla. Já e, to vidím z pohledu toho, že e, buď to člověk má rád auta, tak si ty auta kupuješ, protože je máš rád a prvotně neděláš obchod nebo neočekáváš nějaký obchod. Jak to máš vlastně ty? Kupoval a kupuješ ty auta, e, že tam vždycky za tím musíš vidět, jako že to někam musí vyrůst a musím na tom vydělat x tisíc euro, e, nebo nějaká část sbírky je, protože ty si řekl, tohle auto já chci, nebo jsem ho vždycky chtěl. Všechny auta jsou jenom protože jsem je chtěl. Nikdy jsem nepočítal peníze. Ne, protože to musíš milovat, jinak tě to zabije a to, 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 že to získá na hodnotě jenom by the way, a je to ta přidaná hodnota, protože je to ve vlnách. Já jsem, jak bylo v realitách, byl pokles 2.8 krize, tak auta začaly 2.15, auta jsou dole a jenom některá auta jdou nahoru. To znamená, hmm. že kdybych šel zatím s tímhle jako motivem, tak nekoupím nic. A to, že nakupuju Pandy U na Mirafiory a tyhle kraviny, tak tomu, tomu se cena prostě neroste. Tibu. a nejde to. A, a když to chci takovýhle auto zrekonstruovat, tak tam mám třeba v 15 let rozebraný Mirafiory a kluci říkají mechanici, hele, stejně ti to nikdo nezaplatí, tak to nedělej. A já už jako s brekotem tam na to auto koukám, už mi i jiný firmy nabídly, že mi to smontujou, protože naši kluci nemají čas. Nikdy jsem to nedělal pro peníze. Když hmm. jsem si koupal 959, tak jsem si řekl, prodal jsem jeden velký realitní projekt, vydělal jsem peníze, tak jsem si řekl, koupím si něco, co bych v životě si jako nekoupil, dal jsem si klapky na oči a mm -hmm. šel jsem za tím. A zase ne, abych potom na tom vydělal. Jenom, protože jsem si řekl, tohle, tohle musím jo. mít. To, bylo, to byl erotický zážitek, to mm -hmm. mě tak jako vzrušovalo. A že to potom skočilo do roku 15 na miliona půl eur a teď je to na milionu, to jsem vůbec neřešil. Vůbec. Mm -hmm. Takže taková jako příjemná přidaná hodnota potom. Je to láska. Ano, hmm. je to láska. A jestliže jsem si koupil před třemi lety auto, který teď kleslo. ježiš, No, a co? Tak já ho miluju. A důležité je, důležitý, že jsem hmm. s ním. Takže to, každý auto, ještě navíc při tom kupování má nějaký příběh. Umožnilo mi to se seznámit s lidmi, s kterými bych se nikdy neseznámil. Hmm. Takže. To má úplně jiné rozměry, to je, to je vášeň, kdy, když jsem dostal první ližáky od svého táty, tak jsem je měl 14 dní v posteli, protože prostě jsem s nima spal, když jsem dostal liže, tak jsem si je polepil izolepou, aby se nepoškrábali, mm. že jo, tenkrát se to tak dělal. Takže a teď to všechno zháním znovu a všechny ty věci, mám znova ty ližáky, mám ty liže a já jsem vlastně v tomhle hrozně zamrz, nechci říkat, že se nevyvíjím dál, to snad jako od ochlupení, který začalo v 15 nebo v 13, tak jedu dál. Nicméně to je pro mě jako opravdu klasická fráze plnění svých dětských Jísno. snů. Nic víc to není. Ty říkáš, že to je eh, droga. Dá se říct, že tě v tom pohání eh, jenom to nakupování, nebo máš nějaký list out, protože já jsem se nikdy nedostal do té pozice, že bych měl tolik peněz, abych ty auta nakupoval, ale e, jsem možná tak bláznivý, že si dělám seznam aut, který bych si koupil, kdybych náhodou spíš vyhrál, než vydělal. Ale je u tebe nějaký seznam? Který máš a odškrtáváš si ty svoje lásky. Ne, je u mě seznam, který mám někde zakódovaný, který je, že se každý večer koukám na pořád stejná auta. Takže, mm -hmm. takže a je to zase to je spojený s mládím. Když jsem byl na vešce, koupil jsem si mantu za 500 euro, 500 Marek tenkrát, a v tom jsem vlastně balil ty holky, takže mm -hmm. teď mám 6 mant a koukám se neustále na manty, byť už je dávno nechci a dávno už bych je nekoupal. To samý mám z kapry, to samý mám. S Mirafiory, protože to měl můj táta a jsme to od reprezentačního obránce, tenkrát Bohemian z Praha Jiřího Ondry, pro mě to bylo, dal mi lístky na zápas Tottenham Hotspur, takže já to mám všechno spojený s něčím, takže nemám seznám a mám ještě takovou filozofii, že nepotřebuju prvoplánově ta oblíbená auta. To znamená vybrat to, co frčí. Sice mám rád a koupil jsem si Jaguara Ečko. Ale není to to, co bych, protože to všichni zná, je to de design nejlepší století a něco všechno, ale když se svezu ve super UNU, který má papíristu z tu z Pardubic a mám Pardubickou značku, tak to mám úplně stejný pocity, mm. je, takže, takže to mám rád. A líbí se mi, že jsi takovýhle blázen, protože já jsem, já tě, já tě jako moc neznám a to, co děláš, se mi líbí a vlastně jestli takovýhle seznam máš, tak to je, to je super. Já jsem třeba před, já řeknu, poslední můj nákup by bylo před 14 dny jsem si koupil za 600 euro únos SX, což je vlastně 75 koněvá bestie a jsem nadšený, že ji mám, protože Uno je vždycky 45 koněvý fire a já mám 75 za 690 euro a nestojí 12 tisíc a není to turbo, takže jsem úplně hrdý, že mám a jezdím únem teďka. No. Takhle je to víc o tobě, ale jenom k tomu řeknu, že já jsem si v tom šílenství tak daleko, že kromě toho seznamu se ještě každý den, místo toho, abych odpočíval, koukal na televizi, věnuju, že se dívám na stránky s veteránama a hledám ty inzeráty. Manželka vždycky to, na mě bude. kouká a říká, proč to děláš? A já říkám, no tak nějak si žiju sen, který zatím si nemůžu splnit, ale chci být připravený, abych měl nějaký povědomí a informace. A dokonce se přiznám, že koukám k tobě na stránky, zatím tam furt koukám na jednu pandu, na kterou bych jako měl a, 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 strašně si říkám, tyhle, pamatuju si, kdy my jsme měli doma Marbelu, jezdila s ní máma, přetočila ta chometr a říkal jsem si, tyhle, to je taky vlastně jako vzpomínka. No, no, tak Marbela je takový mutant pandy, ale no. mě jsem vedl včera diskuzi s jedním belgičanem, byl takovým bohatým sběratelem, proč panda a já musím říct, že Samozřejmě Panda bylo auto, které, v které tě odvezli SOS Drink a kupovalo se za 300 marek a 300 euro. E, nezlob se, prostě pro mě to je auto, já když jedu v Dolomitech, tak to má každý Ital, mm -hmm. Italové to úplně milují, je to nejlevnější čtyřkolka v Itálii, všichni na horách to mají v Rakousku, mají Suzuki Jimny jako proti pol tomu. A to je tak, taková zábava, že když já jsem sem chtěl přijet pandou, nakonec jsem ji nevzal, protože pršelo a nechci, aby mi nezrezla, že, takže, takže... No já jak, jak, těm, já nerozlišuju. Je, mě moc baví, že říkáš, že to takhle máš rád a hledáš to. Pro mě je úplně jedno, jestli je to Panda Uno nebo Ferrari GTO. Prostě to musí mít nějaký koule, který, jsou, který se jmenují vůně, zábava a něco, něco, si pamatuju z mládí, jak na to všechno hmm. Vážu, no. Ty jsi mi odpověděl na další otázku, kterou jsem měl připravenou. Jestli v tom sbírání máš nějaký směr, nějakou jakoby značku, model, protože vím, že máš hodně Porsche, ale ty jsi sám odpověděl, že to má velký rozptyl a asi to, co jsi v mládí měl rád, tak tím se vedeš. A... Nebo tam máš opravdu něco, co ti víc jako leží na, se, na, srdci? Vůbec nechápu, proč jsem koupil tolik Porsche. Není to, moje, no. úplně, není to můj favorit. Mám úplně stejně rád a dokonce radši italskou celou sérii těch olejem tekoucích Alf a Fiatů, takže Nemám v tom systém, a je to vždycky o příležitostech, o příbězích, to, co se člověk vzpomene, nemám v tom vůbec systém. Lidi se mě ptají, proč nemáš systém? Říkám, já vůbec nevím, protože to záměrně nezbírám systémově. Nemám. Je pravda, ale to množství Porsche mě tam překvapuje. No mě Když taky. Se já jsem já jsem sám z toho docela překvapený, že vlastně nevím, co s tím, vlastně to nestíhám projet. Ale nemám v tom systém. Mm -hmm. nemám. Já asi... Taky, jako když si dělám ten seznam, tak já jsem si vzpomněl na to, že jsem to měl tak, že jsem chtěl mít 911 a M3, nebo GT3 a M3, a pak si pak vždycky stojím venku, kouřím na cigáru a říkám si, no jo, ale teď já bych chtěl vlastně i 575 Maranello, mně se vlastně líbí i tamhle ta B4. RSO Audina, že jo, a takhle jedu a pak řeknu, ty vole, já vlastně nevím, já bych no. asi sbíral všechno, kdybych měl ty peníze, takže jsem na tom asi úplně takže stejný. Si, takže si odpovídáš, já díky bohu, protože pracuji opravdu 30 let, jako nikdy jsem nic nedostal, nezrestituoval naplno, takže ty odměny, ty, se, ty odměny pro mě v, tam, v tou formou těch aut je pro mě tak jako významné. Ty se dotkl třeba značky a aut, což je Audi, které nemá moc hlubokou historii, pokud se ne, ne, nebudu dotýkat nějakého Auto Horchu, union, ale když vidím, přesně tak, ale když vidím ty čtyřkolový doutníky, co měli hmm. bohatý Němčouři, když vidím... Ty osmdesátky vajíčka Audi, který nikdo dneska nekupuje, stojí jednotky tisíc eur, ale, ale, ale ten pocit mi dají úplně stejně jako 911, tak prostě mám rád hrozně Audi. Na druhou stranu, když se podívám na BMW a ty seš, vy jste všichni kluci tady kolem těch smyků a kolem všeho, a děláte to moc pěkně, nemám rád značku BMW ze současnosti. Nikdy jsem nechtěl mít BMW jako auta. Přijď ke mně, ty vole, já mám takových BMW, že vůbec nechápu, proč je tam mám. Ale na jakýkoliv se podívám, úplně miluju. Mm -hmm. Pětka Bavorák z 80. let, hardge originál, pro mě nejvíc. V M535 nejvíc, hranaté žralo, 635. Miluju BMW, 2002. Trojky, eh, eh, sedmde, co je, 78. Let, eh, 78. rok, já nevím, to je, E21, 21, Miluju prostě. A to mám všechno spojený, protože jsem tyhle auta viděl v celém ze státu v roce 80, tam přijel Frajel se surfem, pak jel hrát tenis, kdy tam trénovali Češi. Je, vždycky jsem ty auta někde jako viděl zahlít. Radku, může to být spojený e, i s tím obdobím, protože ty tam máš i dost e, Mercedesů, že a prostě a takovýhle. E, není to spíš tím těma 70., 80., 90. Let, letama, který já se považuji za strašného oldschoolaře. To znamená, mě moc nový auta jakoby e, neberou. Ale přijde mi, že v těchto letech vznikaly úžasní auta, ať už designem, interiérama, e, technikou, v tomhle mě přišly ty, ty léta geniální. Nemám co dodat, teď se podívej na e, 124 nebo 120, 123 Mercedesy Piana mám, protože to měl strýček jedlička vykokrehaný a jezdil s tím vždycky do Dox a byli, my jsme všichni byli úplně hotoví. Eskorta trojku z 85. mám, protože to měla Hana Zagorová, byl jsem na natáčení jejího fanklubu na Mácháči se standovou Hložkem jako Petrem Kotvaldem, takže to, to se vážou k tomu, ale máš úplnou pravdu, to jsou nejlepší káry, hmm. protože to je za relativně slušný peníze, máš muziky, hrozné muziky za, jak se můžeš svíst. A už jsou to reální auta. Já nemám rád 50. léta, 40. a předválka, protože hmm. to je moc práce na to, aby se svezl. Tady máš klimatizaci, máš, or, máš správný materiály, jako je kov, sklo, kůže. Pořádná ocel, nemáš to tak oplastovaný, ale i ty oplastované 80 jsou skvělý. E, bohužel ty auta strašně vržou, některé Audi všechny ty plasty spukřejí, takže ti zůstávají v ruce, ale je to, je to úplně geniální. Super. Jsem koukal k tobě na Facebook, asi máme i podobnou lásku v tom, že já strašně miluju auta, které mají digitální tachometr. Bez komentáře, <laughs> Měli jsme doma jedno Uno, e, Turbo s digitálem, pamatuju na Kareta G GSI a u tebe jsem tam viděl tu Alfu 90. To, to je to jako je. neskutečná věc, když to vidíš, jo. To je, to je, mě běhá úplně teď mraz po zádech, protože já, když jsem ji kupoval, tak jsem ji kupoval vedle Frankfurtu v takové vesničce, tak jsem se sem letadlem do Frankfurtu, tam pán mi to prodal. A já jel po vlastní ose domů. A teď jako, protože to je vlastně biznesová limuzína hmm. a ona má vystavěný kufr v, před, v přístrojovce, který si smok zítají, A byl to vlastně na jednu stranu beauty case pro, pro dámy na šminky, anebo kufr na lejstra na jednání. V, v, v 90% těchto aut ty kufry chybí, ale ta přístrojovka... Já jsem tam vlastně celou dobu řešil, že se mi auto přehrývá. A je to jenom o tom, že ty, ty diody prostě špatně svítí, takže já jsem měl furt 120 a furt jsem dolejval vodu a přitom to auto se vůbec nepřehřívalo. Ta, ta digitalizace v té době byla na té úrovni, že mě to mátlo, že to lhalo a bylo to překrásné. Takže mám jenom jsem s tebou. Ale co se týče kupování, protože to asi není úplně jednoduchá věc, ale zaměřuješ se na nějaký jeden faktor, nebo si vybíráš třeba auta, které jsou v horším stavu a radši si je uděláš, nebo naopak ty v tom špičkovém stavu, které jsou ale dražší. Já si myslím, že ta první varianta je lepší, protože dost často se na trhu objeví auta, které jako fáčkách na venek vypadají prostě strašně době, dobře, všichni tvrdí po kompletní renovaci, ale pak zjistíš hmm. mnohdy, když to rozděláš, že to vlastně není pravda. Jak ty nakupuješ auta. Kus od kusu záleží. Teď jsem si koupil třeba dva Astony DB6 před rekonstrukcí, protože si je chci udělat jako rodinný klenot. Všechny levnější auta, protože to v tou rekonstrukcí ti nikdo nezaplatí, tak všechny levnější auta si kupuju hotová, všechna auta, protože tam, tam to je za trest, to většinou jsou náklady, které ne, nedostanu. Ale u. Mm. U správných veteránů si je rád udělám sám, a čím větší patina, čím větší vošuntělost a ještě furt to nastartuju, tak je lepší než, než lak a super kůže a tak dále. Takže ne, nemám v tom úplný zase systém, nicméně dražší auta, když jdou. Dneska 911 koupit třeba před renovací není vůbec jednoduché, hmm. protože to všichni, všichni dělají těch garáží. To samé je pagoda. To jsou všechno tak strašně in-auta a tak hrozně tak jako v kurzu, že jich je tolik, že těch garáží a těch rekonstrukcí je hrozně moc, takže rád si to udělám sám, ale nebráním se koupit samozřejmě něco, hmm. co si prověřím. Teď opravujeme kamarádovi pobouračce třeba pagodu, která byla v top stavu koupená před asi 8 lety za 140 tisíc eur, takže poměrně drahá. A když vidíme po pobouračce, co je pod tím skutečně, což nepoznáš na první pohled, hmm. zakyt, jak je to rezavý, zbastlený, tak je to někdy až žalostný pohled, no, co se tam umí pod tím objevit. A nejhorší, vždycky nej, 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 nejžavější, horké jehly mají američani. Tam ty tam oni ani nedělají housenky, oni jenom budujou. A trošku Němci se s tom někdy umějí to. A teď je otázka, co se děje ve východní Evropě. Poměrně dobrou práci umějí i špatnou z Poláci, i Maďaři. Jo. Dneska Němci. Protože máme poměrně blbou pověst nebo špatnou pověst, tak Němci často rekonstruují auta ve Varšavě a v Budapešti víc než u nás, protože u nás se stahují tachometry, kradou se DPH a je to vlastně problém. My nemáme úplně dobrou pověst v Evropě, bohužel. Taky jsem to uslyšelo, uh, překvapilo mě, protože mám kamaráda v Německu uh, v jedné dílně a říkal, že třeba lak čałuníství dělají v Maďarsku. No, to jsem vůbec ano. jakoby netušil, ale on říkal, tak? že jsou tam fakt špičkový. No. Zajímá mě, která země na nakupování aut je nejlepší? Německo, Francie, Itálie. Kde se nejlíp kupují nejlepší auta? Paradoxně si myslím, že nejlepší je Švýcarsko, ale nejméně se nakupuje, protože není v Unii. To je první mm. moment, protože tam, ten, tam mají stavy a díky tomu, že je to malá země, a tak tam je stav, stav těch aut je nejlepší. Ale určitě dobře se nakupuje v, v Německu, nedobře se nakupuje v Itálii, a ne protože Italové by to měli nějak jako špatně, ale tam třeba složité odregistrování veterána, tam mm. mají hrozný problémy jako legislativní. Mm. No, baví mě Francie, jenom je trošku daleko. Takže celá hmm. Evropa, dokonce teď jsem se zakoukal do jedné m jo, bavoráka v Litvě, tak, se na, tak jsem na to zvědavej, jak to proběhne. A, a pán byl včera po telefonu hrozně příjemný, tak, tak si koupím asi sedmou 535, protože prostě hra na tý... Já to mám se 128-čkama Fiatama, protože to měl můj táta. Měla to Iva Janžurová v posledním dílu Majora Zemana a měl to... Josef Abraham v nemocnici na kraji města, tak 128. bylo prostě můjho táty auto z Tuzexu. Byli jsme, bydleli jsme v paneláku, ale auto jsme měli z Tuzexu. Tak to mám stejně, že kde vidím Fiat a je dobrý, tak ho koupím. Tak už jich mám devět a to jsem měl s pětkou Bavorákem z 80. let. Takže, uh, takže tak. No, teď jsme <coughs> prošli pardon. ty země, mě jo, ještě... Takže ty země pro mě, já jsem vlastně zapomněl, co jsi se mě ptal. Ne, ty jsi to řekl. Vlastně. Ne, vlastně ty, jsem to řekl. Ty jsi, řekl, jsi to odříkal velmi dobře. Jo. Ale já chci na to navázat, protože tím, že já si jenom hledám a dělám si nějaký seznam, ale nikdy v životě jsem reálně nebyl zahraniční kupovat veterána. Jak probíhají ty jednání, když se třeba dívám na ty weby, jsou tam nějaké ceny, kupuje se to opravdu za ty ceny, které jsou třeba na tom webu, nebo se vždycky smlouvá, že tam přijedeš a řekneš, OK, místo 45 vám dám 41. Jak třeba probíhá obchod v zahraničí? Strašně záleží, kde nakupuješ, když je to renomovaná uh, garáž, což jsem třeba teď kupal pro jednoho klienta zase DB6 tak si dovolím zeptat, jestli cena je k jednání nebo ne, ale není to, že bych šel smlouvat a nebo nabízel, Komžitá. ale dávám, často se nám stává a, a na to ani nechcem reagovat, že máme auto na, na internetu za uh, 30 tisíc euro a napíšou nám, dám vám 15 a máte to předražený. Tak to Taková je prostě... typická česká vlastnost. Ale dělají to hodně cizinci. Jo? <laughs> a dělají to hodně i ze západní Aha. Evropy právě, protože nás mají za, z té východní Evropy je, za něco, co, že máme ty auta já nechci říkat jako zbastlený nebo podvodníky, hmm. ale dovolí si k nám jako hodně. Jo. Takže, takže záleží, odkud kupuju. Když vždycky se zkusím zeptat, jestli je cena k jednání a stane se mi, že, že se mi podařilo z auto ukecat teďka, které stálo 300, 380 tisíc, tak se nakonec jsme ho koupili za 355, což vlastně bylo jako velký skok. Hmm. A nikdy se stane, že ne se nehnou ani o stovku. Hmm. A já to naprosto chápu a vůbec a respektuju to. To znamená, hmm. že nikdy netlačím, ale mi považuji za, jako, musíš to vycejtit, není to, není to, není to, samozřejmě. není to, ne, přesně, není to standard, hmm. že bych jako šel někam smlouvat, nejsem nikdy na trhu. Když je renomovaná garáž, tak když přeješ do Lamborghini a chceš nový auto, tak ti dají vybrat ze dvou barev, slevu ti nedá nikdo žádnou a nebaví se s tebou. Hmm. I v českém Harley ti nedají slovo, a dají ti bundu, že? Hmm. Takže, Drží to nějakou takovou úroveň. Mm. takže je to, A to vyjednávání mě na tom asi baví člověče nejvíc, protože no jasně, to handlování je, uh, musíš někam dojet, tam to někde prohlídnout, vyjednat. Já mám spoustu teď přátel, s kterými se historicky stýkám, protože jsme udělali nějaký díl a, a vlastně ty, ty lidé se pak zájemně navštěvují jednak na veletrzích, na závodech různých, na sběratelských setkání. A vlastně to handlování, to dohadování je na tom to nej, nej, nejzajímavější. Mm -hmm. Problém, když auto pak přijede, co s ním uložit, to, tak to už je problém. To je jako problém, ale to koupení, to, vlastně to nakupání, to miluju nejvíc. Vlastně mě to připomíná, když si dávno, když jsem ještě byl svobodný a mladý, tak vlastně... Mladý, ne, ještě, no já vím, ale no. tak tu práci jako s ženskýma, kde nás vlastně bavilo to, dobývání a když no si měl dětskou no tak už to pak jako No jasně. Fine, no, jasně fine, dobre, no No jasně, mami... <laughs> ale, Je to úplně stejný. To je úplně stejný. Dobydeš, dobudeš a a Pošli dál. No. Eh, ještě k těm zemím, mě napadla jedna věc, eh, protože dost vidím teďka v inzercích auta z Holandska, z Belgie, ale opravdu docela dost jako i pěkný, zajímavý, eh, je nějaký jako nový třeba specifikum? Nebo... Ne, tak ono už, když se vozili auta za to táč na konci komunismu a začalo se vozit takovýto, jak byly ty různý taunusy a kortiny za 500 marek, už tenkrát se říkalo, že v Beneluxu jsou slušný uh -huh. auta a vždycky jsou tam lepší ceny. Problém Beneluxu byl pro Čechy, že byl vždycky daleko. Uh -huh. Prostě to je historicky, když se podívám na galerii Brumen, dneska Aldering, když se podívám, to je Nick, který tam to jsou moje shopping centra, tam uh -huh. přijde k tobě osm chlapů v kvádru a za den se tam prodá osm aut a je to, je to neuvěřitelné. Já jsem tam kupoval nějakou Alfa a úplně jsem čuměl. Co to, až mě to vlastně se úplně nelíbilo, protože to tam je jak housky na krámě, hmm. tam to ty příběhy vlastně se neodehrávají, tam přijdeš pomalu, no, je, je to jak shopping centrum, takže e, Belgie, Holandsko, ano, oni jsou to takoví handlíři, auta nemají špatná, já neúplně s nimi rád obchoduji, protože s nimi mám z realitního biznesu zkušenosti, z velkých biznesů z přelomů 90. a 2000 let, ale auto to mají fajn. Hmm. Jo, myslím, Je že to... pravda, že ten Alderink, jak říkáš, jsem si koukal na jejich stránky, tak ta nabídka je šílená. Jako no, Nik jak... je, úžasný, to obchodník, je, to je hmm. od něj bych se chtěl to jako, toho bych na, na 14 dní taky jenom jako poslouchat, on je úplně úžasný, to je jako, to je židák, který to ale dělá dobře a obchoduje skvěle. No. Hmm. Když jsi mluvil o tom, vlastně, že nakupají srdcem, že nemáš nějaký úplně seznam aut, ale je zase naopak něco třeba, co by do té sbírky k tobě nepřibylo, jako nějaká třeba značka, která tě vůbec nebere, jako, ale vůbec třeba. Historicky i, a není to pro tebe vůbec jako emotivní věc? Nemám nic takového, co je pěkný. Teď se bavím, včera mě poslali všichni u mě do Hajzlu, že se chci koupit Multiplu. Ne, tu první, tu úplně. No, máme tu, my, to tu naše bakrátor. redakční auto. Miluju Multiplu, <laughs> protože jednak mám pět dětí, tak je to pro šest lidí a ne, jinak přijazdím autobusem. A mi přijde to auto tak sexy, hnusný, že prostě ho člověk má mít a kamarád mě ho za 15 tisíc, no tak to nekup, že jo. ty mám... jezdíš autobusem? Sprinterem, protože já mám... Jo, vlaze, já jako nemám... My jsme jezdili dřív dvouma večkama a s vysílačkama a vlastně ten autobus je nej, Sprinter je nejlepší moje auto z celý sbírky. Já to, má to chodbičku dvou metrů pod výšku, takže tam můžeš zajízdy pochodovat, když nějaký auto dítě brečí. Jsou tam tři psy, děti. A ten, je co má 12 sedaček? Ne, je to devět sedaček 9. na poslední Bčko jako papíry. Uh -huh. a je to boží, je to boží. <laughs> a teď se těším, že si koupím Novýho, protože to už máte digitální všechno mm -hmm, se sklády, mm. prostě je to super. A jede to 150, že je to 13, tak když to to rozpočítám na lidi, tak je to 6 nic. Fiatů úno, <laughs> že prostě nic. A je to úplně geniální auto, to je super. No, tak já multiplu můžu jenom pochválit, protože my už jí máme tři roky jako redakční, koupili jsme ji někde v Ústí, asi za 35, v té době ještě docela jí bylo málo, byly docela drahé. No, oni nejsou. A ne? do dneška jako to auto, my jsme do ní něco vrazili, ale funguje jako geniálně. Nám se teda povedlo, možná nás pochválíš, udělat specifickou tu registrační značku a máme sex bomba. <laughs> To je podle mě dokonalé. No jasně, to je prostě ameba, bych to tak nazval. No, to Mluvil jsi o 959C, já tady ano. mám na fotce lanči Stratos. To je taky specifický model. Co takovýhle auta, který dosahují dneska hodnoty, třeba budu říkat od nějakých 600 tisíc eur až přes milion. Závodní auta, supersporty. Je to taky kategorie, která tě v tom sbírání bere? Musím říct, že bere moc, jenom je to, je to skutečně už finančně náročné, protože já můj hlavní biznes jsou reality a do nich hodně pouštím zpátky do různých investic, do projektů, takže kdybych si řekl, že končím s realitním biznesem, tak bych a peníze bych nějak jako dal skolektoval, protože se chovám jako každý biznismen, že na účtě nemám nic, mm -hmm. ale mám to všechno v nějakých nějakých projektech nebo asetech, tak určitě bych tyhle auta nakupoval. A mm -hmm. jestli se někdy dohrabu k nějaký, jako nějaký částce, o které si řeknu, že je volná, tak určitě půjdu někdy nakupovat tyhle káry. Je to strašně zajímavé. Tohle je zrovna auto z našeho investičního fondu, což je další moment naší nějaký nabídky, že, že, že se člověk může s milionem korun stát spolupodílníkem aut, které ke kterým by se nikdy nedostal. Tak to Hele, tak jak mám rád pandu, tak tohle samozřejmě je dál bez komentáře, to je taková pecka, že že co ti budu jako povídat. Jo? Já... Ono se to vlastně ani nedá moc komentovat. Ne, jako to, důvody, to je tam, to je, je, to jasný. To je, to, až tohle auto, my ho teď budeme zprovozňovat, protože mu zarostly karburátory tím, jak dlouho stálo, ale že ho měli bychom, měli bych, měli bych toho být, protože to je vlastně ostrý reliový soutěžák, který když je v plný akci, tak to je jako, to je pošušňáníčko. Hmm. Takže určitě bych to kupal, Všechno tohle, co, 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 vidíš, tak, nebo co, co říkáš, tak kdybych na to teď měl, nebo v budoucnu, tak byl rád, ale, ale, vidíš, že jsem svým způsobem jako vyčerpaný finančně a saturovaný, že jsem teď strašně se snažím rozjet a posunout dál náš servis a vlastně furt do toho reinvestuju a, a když mi zbude pár kaček, tak si koupím Uno, Pandu a, a nebo teď, teď, teď máme zajímavý příbytek, přírůstek do, do fondu, což je ten Concord, ten Aston, co prošel médiama, ale to neříkám, protože bych ho chtěl prezentovat, ale spíš proto, že jsme se rozhodli koupit ještě jeden zajímavý vůz s příběhem do fondu a to je Mercedes, kterým byl vezen na pohřbu Jan Palach, to je pro mě jako. Opravdu. No jasně, no. Pohřebák, kterých jsou tři na světě, Mercedes ho chtěl vykoupit a podařilo se nám ho koupit. A takže... Je tady v Čechách, nebo zároveň? Je tady v Čechách, je tady v Čechách a budeme ho dávat dohromady, protože je rozložený a je úplně super, máme k tomu dokumentaci, tak to mě třeba taky baví, jo. Auta, který mají za sebou něco takového. No. Teď věc, která zajímá strašně mě, protože já miluju především jízdu s autama. Čím víc je to veterán, tím víc. Jak ty vlastně přistupuješ k tomu ježdění těch aut, je jich hodně, sám si říkal, že mnohdy je, je ti líto, že ani nemůžeš všechno ojezdit, ale zase máš nějaký systém, kdy s čím je, nebo jezdíš s těma autama. Já jsem tě viděl totiž 2002 Touring, v jsem tě za volantem těch starých aut viděl, tak mě zajímá právě, jak často se za ty jejich volanty dostaneš. Snažím se jezdit každý den. Mám zimní partu aut, které mají zimní kola, kterých mi úplně není líto, že jdou do soli, což jsou 124 Mercedesy, Monza, Senátor, takový ty limuzíny mm -hmm. uh, 80. let. Uh, proč limuzíny, protože musím vozit děti do školy, takže se snažím všechny jezdit. Systém v tom nemám, protože máme jednotlivý takový jako boxy, v kterých jsou auta, tak si vždycky řekneme s klukama, tak tento týden jedeme tenhle box, auta se vyndají, auta se nastartujou, u nich se, se píše, co jim chybí, něco jim teče, tak se to připevní a takhle to otáčíme jednou za rok a oni se postupně všechny auta dostávají znovu a znovu na servis, protože furt z nich něco teče, takže furt neustále opravuješ. Takže je systém Nemám a jezdím ještě tak, že si to tak jako rád jezdím spíš jako stylově, to znamená, že třeba pro mě když jedu svojí 128. kupé, tak je to pro mě pocit, že jsem bohatý člověk z 80. letech a když jedu po Evropské, jedu tím sídlištěm toho červeného vrchu, tak vidím, jako když si jedu z toho Tuzexu a když pak jedu na okruh, tak já ani po okruhu nejezdím, já nemám touhy jet ve smyku, nechci ty auta ničit. Mě spíš baví ta cesta z toho mostu do té Prahy a zase si kolem rané, když tam lítají ty rogala, vzpomenu na to, jak jsem tam jezdil na chmel a jedu tou svojí mantou, takže nemám ambice, bohu jak to drtit, ale jezdím furt a moje děti Každý ráno se mě ptají, čím jedem, tak teď jsem si koupil za 2000 euro 166 alfu 3 litr, tak dneska jsme li 3 litrem, u čehož mi díky ceně vyteklo veškerý servo, tak jsem skončil na odtovce, ale tak se snažím jezdit, no, když to uh, vidíš, zmínil jsi děti, nevím, v jakém jsou věku, ale uh daří se ti je načichnout tím nadšenstvím taky, protože já dneska se setkávám s tím, jak mi každý říká, že mladí lidi auta nezajímají a, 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 že už nebudou chtít jezdit, ale já mám třeba doma dceru, který je málo, budou tři roky, mm. ale já vím, že ji načichnu tím, co mám já. E, protože mám mix pětku, vím, že si ji nechám a dám ji potom, že jo? Jak to máš ty s dětmi? Hele, já jsem já mám nejstarší, 13-letého, nejst, nejmladšího, 8-měsíčního, mám pět dětí, ale já jsem v tomhle realista. Já, se, já jsem zažil na západě u mých kamarádů při generačních obměnách, že to už prostě nové generace některé věci nechtějí. Mm -hmm. Také si myslím, že, uh, že dneska je nová doba, že ty děti jsou, nebo mladí lidi jsou hodně. Orientovaný na, na online a virtuální život, a vlastně ty hodnoty mají někde jinde. Samozřejmě, že ty děti se snažím tím ovlivňovat každý den, ale jestli to oni přijmou, hmm. je jenom na nich. Já jim to nesmím hmm. nutit, protože když je budu nutit, eh, oni jakmile budou mít svoje zájmy a vystřelej vy, vy do světa, tak, eh, tak je, je to jejich věc. A já se setkávám s tím, že spousta sběratelů, když jsem někde přednášet o investicích mezi takovou sběratelskou partičku, tak. Pak dva starší starší pánové přišli s tím, že po, potom po té přednášce, že mají problém, že mají vlastně velké sbírky a že to nikdo po nich nechce, nechce. že to děti nechtějí, a že teď co jako s tím. Takže na, na jednu stranu jako správný sub a hyena vidím příležitost. A na druhou, na druhou stranu je mi toho vlastně hrozně líto, hmm. protože ty lidi to sbírali s nějakou emocí, zestárli, a chtěli a, by to předat. Vlastně. A nemůžou to předat hlavně. No. Jo, takže. Takže jsem v tom, v tom realista. Jestli se podaří to někoho, aby to... Já, jsem, já vždycky říkám kluci, jsem zvědavej, jestli mi pomůžete uh, se starat o ty auta. A jestli se mi o ně starat nebudete, tak já než umřu, já je rozprodám, hajzlíci. Já na vás seru prostě. Já promiň, že mluvím takhle, ne, ale... U nás můžeš. Tak můžu. Ne, říkám, ne, neserte mě, protože jestli, jestli, jestli se o to nebudete starat, tak to dám do nějakého muzea, protože já nechci, abyste to rozprodali. Hmm. Jo, takže, Neovlivníš to, neovlivníš hmm. to. A, a já mě nic nepředával nikdo a můj táta měl vlastně 128 jenom proto, že chtěl balit ženský. A potom jsem zjistil, že ho vůbec auta nezajímají, ten to byl Aha. jenom jako styl, ale to, že to vem, mě vzal šestkrát na film Lemán, já jsem já jsem se jako zmagořil do těch prvních sekvencí toho, jak tam přijíždí no, ten no. Steve McQueen. Bez toho mluvení. Proto to... si myslím, že mám ty, ty, ta, ty poršáky. <laughs> protože to tenkrát mě jako křuplo a, a koupal jsem si všechny demo filmy od Porsche a teď už mě to pustilo a baví mě ty Astoni. Mm. Porsche jsem rád, že mám, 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 mám k ním úctu a hrozně hezky se v nich jezdí, ale, ale ta anglická elegance těch velkých aut začala bavit. Ale zase, tak zase si zmínil Lemán, a já tohle podobně. To je krásně, jak se doplněn. Ty to máš v realitě, já to mám jako <laughs> virtuálně, ale e, koukal jsem a. mám, mám... Ale vůdžitý, že to máš. No, to, to koukal jsem teďka na, na Bonda opakovali e, s tím Craigem, který ho já moc nemusím, ale prostě e, jako Skyfall, kdy on tam znova z té garáže vyndá tu DB5 hmm. a e, odváží tu M hmm. e, pryč na ten venkov, tak manželka, tyho, ty jsi úplně hotový. Já říkám, Jenom kvůli tomuhle no. bych chtěl mít DB5. No. Musím ti říct, že k nám jezdí na servis jeden šéf britské banky z Londýna má DB5. Vypadá jak Craig, má anglickou značku. Normálně ten, když k nám přijede, přijel si, že chce popravit uh, elektrický bokínko. My jsme jenom takhle na někou koukli. říká, pánové, já, takhle já s váma mluvím. Pojď tady. <laughs> to, bylo, to bylo jak z filmu, to bylo krásný. Takže já mám DB6 zejména, protože to mám úplně stejně a dal jsem za ní strašný peníze před čtyřma lety, který dneska ani nestojí po rekonstrukci, takže mě ještě čeká 150 tisíc euro na rekonstrukci. Hmm. Ale mám to úplně stejně. A zrovna tohle bych chtěl předat mým synům jako zlatý klenot no. rodinný auto, který protože DB5 je zbytečně drahá. Mně se DB6 i líbí s tím ocasem zádu z toho aerodynamického tunelu, jaký tam zvedli zadek. Pro mě to je James Bond se všem všude. A tak dokonce teď jsme vezli DB6 k jednomu bohatému pánovi jako dárek k nějakému výročímu manželka koupila, což mě úplně fascinovalo. A když jsme přijeli do té garáže, kam jsme to vkládali, tak tam měli vyfot, tam měli fotky v celé garáži, jsou jako James Bond a Bond Girl. Uh -huh. Tak jsme k tomu dali to Martiny a teď ještě zháníme tu, tu, ten revolver. Že? Takže ten Bond ten z toho udělal hrozný fenomen. Uh -huh. Takže mám to stejně. a Ale to stejně s tou cenou, protože já vždycky pak koukám přesně DB5, teď vidím tu cenu a řeknu, no ale DB6 skoro, no za ty peníze, já bych měl ještě dalších 8 bavoráků. DB6 je skvělá, je delší, Co? to už celý břídí, je skvělá. <těk> Zajímá mě z tvýho pohledu, protože to asi dokážeš říct, když řeknu auta, hodinky, obrazy, nevím, co ještě. Co z toho dneska má větší smysl? Tohle je strašně zajímavá otázka, protože otázka je tak, s čím se chceš jako. Zabývá. S čím chceš mít ty starosti, protože. Mhm k tomu bych přidal víno. Mm -hmm. A víno, když vidím investiční aukce se sudama, když vidím anprimér objednávání, tak to je pro toho, kdo rád pije víno. Eh, hodinky, já jsem se snažil sbírat hodinky, ale těch je tak strašně moc, že jsem to opustil. Mám, a tam mám systém, tam mám jednu značku, šest hodinek a víc dál nepůjdu, mm -hmm. protože to nemá smysl. Na druhou stranu musím ti říct, že jsem pochopil od jednoho psychiatra, kdysi, že hodinky mají naprosto magickou, magickou, magický fluidum, mm. protože můj táta mi věnoval hodinky, když jsem udělal vysokou školu, který mu věnoval táta jeho, můj dědeček, když udělal vysokou školu můj táta. A já jsem pochopil, že hodinky jsou vlastně, když bych se tě zeptal, co si myslíš, že chlap na sobě má nejčastěji? Hodinky. Slipy střídáš, ale hodinky, takže... já Hodinky mám, dostal jsem eterny válečný letecký hodinky pod mým dědečkovi, který, protože byl malíř, sochař, umělec, vše uměl, zbožňoval ženský, byl vlastně frajer. Tak já mám vlastně hodinky, v kterých on měl, a protože měl jenom jedny, tu ruku měl v tom ten sej, svůj celý život. Takže já mám, to pro mě jako vlně jako magie, že vlastně to, to, to auto v tom jezdíš jenom občas, ale ty hodinky jsou jako důležitý. Takže ty mě bavěj, ale nezbírám je. Já to možná ještě otočím, jinak tu otázku, ty komodity, které jsme řekli, tak ne na sbírání, ale které jsou dneska nejlepší na investici. To je... Taky se to nedáří. To nevím, protože auta jsou dneska v krizi. Auta nejsou dobrý. Auta jsou, jak jsem říkal, kus od kusu. Hodinky trh s hodinkama vůbec to vůbec nevím. Mm -hmm. Ale m, m, n, m, m. Mm. myslím si, že obecně sbírání je teďka těžký. Uh, těžký, protože jednak je to náročný. Musíš mít dneska zdroje a díky covidu ještě navíc. Je to pro lidi, protože se úplně mění struktura pohledu lidí na jejich rodinný budgety. Hmm. na všechno. Hmm. Což paradoxně zvedlo u nás zájem o chalupy, chalupářství, protože se zavřely hranice, tak najednou jsou developři, kteří dělají chal projekty chalup, což mě, což mě jako zarazilo a je to tak, je to správně. Jsou zavřený hranice, spadly záje spadl zájem o nový auta, ale vzrostl zájem o staré hmm. auta. V Čechách je to v segmentu 2000 až 30 000 eur najednou živej trh, hmm. krásný. Takže Nevím, vůbec ti neřeknu, co je lepší z toho. Ne, neumím ti odpovědět, nezlob se na mě, protože to ne, bych jako kecel. Odsko odskočím od aut, protože si řekl tu chalupku. Já jsem nedávno jenom tak, nevím, co mě to napadlo, se podíval na nějaký chalupy, Viděl jsem tam takovou skoro rozpadlou špindlerův míň milion, 29 milion 900. Je to normál, normální? Je to normální, bohužel. No, my dokonce ve špindlu se chystáme stavět nějaký byty. A dřív chalupy na vesnicích, které stály 150 až 300 tisíc, tak stojí, už jsou kolem milionu, hmm. hrozný fenomen. Chalupářství. Hmm. Mám jednu takovou strašně těžkou otázku. Jo. Ano. Já nevím, jestli vůbec to dokážeš pojmout, protože mě někdy ta hlava jede dost jako široce. Jede ti hezké, musím říct. A jak jsme se bavili o, o těch dětech, že jsi říkal, že možná se to celý mění, oni vyrůstají v tom online. Já mám totiž ty auta, ty jsi tam zmínil toho tátu, toho dědu, že jo? jak jsi říkal, byl to chlap ženský, že jo. Já mám totiž spojený uh, ty veterány, tu dobu těch 70., 80., 90. let, v tom, že jsme byli takový ty chlapy, který přesně měli rádi auta, ženský, v tom dobrým slova smyslu. A mně přijde, jak ta doba začíná být brutálně jako překorektní. Takže to s tím zase souvisí, že ty chlapy dneska moc jako ty ženský nejedou tím stylem jako my, kdy prostě jsme oslovili, šlo nám o tu jasnou věc a tak dále. Takže to s tím možná všechno souvisí, že ty auta, víno, ženy, že to je tak jako dohromady. Jaký máš na to názor? Možná je to je úplná kravina. Ale říkáš to ale... správně. To je, na, to je na dlouhý povídání. Mě tohle hrozně baví, protože samozřejmě to je vidět na F1. F1, když se podíváš v dokumentech do, do depa v roce 72, a vidíš e, rivalové film, hmm. tak tam, tam oni chlastali, dali si panáka za šampaňský, než vyjeli. Byly to miny, byly to cigára, byl hmm. to nádherný život. Hmm. Já když jsem viděl teď dokument o Karlovi Svobodovi, pro mě to byli úplně frajeři přesně v těch 70. letech. Tam řekl herský Němec, to co ten jeho partner, co s ním natáčel v Německu v čelku máju, že Karel Svoboda kamkoliv přišel, tak dobře vypadal. Přesně. To byly sekáči, hmm. to byly modelové. Když si vzpomenu na François Severta, když si vzpomenu na Jochena Rinta, hmm. na, tyhle, ty, na všechny tyhle frajery. Tak dneska v svět Formule 1 v Depech je sterilní svět. Mm. Tam ty ženský ty, ty ženský s těma slunečníkama, ty, ty krásné zatky, ten, ten Bernie Ecclestone, který je tam plácel po, no, po těch zacích. No. to je dávno pryč, no. že To prostě není. Jo, takže si myslím, že to na to ty chlapi rádi vzpomínají a vážou k tomu i ty emoce. Takže no. by to vlastně chtěli všichni zase tohle prožívat. A já říkám, že. Covidová doba je jak život za polárním kruhem. Ty nikoho nemůžeš zbalit na ulici, protože nikoho nepotkáš. No. Prostě, to, je, to, je, další jako moment, že fungují online seznamky, začali, že všichni říkali, jak bude baby boom, no je se pomalu rozvodovost, že prostě je to úplně zvrácený. to no. jinak. Jsem rád, že jsem už dlouho ženatý, protože bych tady vlastně neměl místo na té planetě. No. Já jsem furt jako zastánce těch starých pořádků, že když chci auto ženskou, tak to chci v osobním kontaktu, že? Ne, ne přes online. Ale e, zajímá mě vlastně, když jsme se dostali sem, jestli to sbírání e, a vůbec to nabývání množství vlastně, a ty potřeby, které s tím souvisejí, nebyly důvod toho engineu. Určitě. To že no. nebylo primárně, chci založit klub, ale vlastně se mi to tak vrší, ne, to... že to potřebuju nějakým způsobem uchopit, a, a, a přišel ten vznik toho engine. To bylo v několik věcí dohromady. Bylo to kromě toho, že se mi to kupí, a vlastně auta nemůžeš si sbírat jenom tak, jako mít sbírku a kolem mě chodit s nějakým. Š tě s kartáčem a ometat prach, k tomu musíš mít to zázemí. Jakmile nemáš zázemí, tak jednak se nedoplatíš a pak ty auta neudržíš, mm -hmm. protože víno hodinky to skutečně máš schovaný, ale tohle, to, ta údržba je náročná, to je první moment, takže já jsem e, chtěl mít v životě pocitově, si myslím, garáž plnou mechaniků, s kterými tam jsem a s kterými trávím čas a jsou to, je to rodina, tak to, to tenhle sen se mi splnil to byl, to byl první moment. Druhý moment byl, že mě engine napadl ve chvíli, kdy jsem potkal dvě zásadní věci. Jednak jsem se účastnil závodu, který organizoval v roce 2006 firma Louis Vuitton a jelo se, z, jelo se z Maďarska do Vídně a končilo to v Praze. Tenkrát to tady byl poměrně velký skandál kolem toho, protože měla být hlavní večeře na Karlově mostě a já jsem s Poldou Barešem byl jako jediná česká posádka tak tam jsem pochopil, co je nejprofesionálnější organizace nějakého eventu, tak to jsem, to jsem si řekl, že to bych chtěl. A druhá, když jsem poprvé přijel do Meilenwerk v Berlíně, kde ten stánek na mě dechnul, tak, což bylo v roce 2005 6 taky, tak tam jsem pochopil, jak to vlastně ty Němci mají. Takže tam jsem si vymyslel, jak se to bude jmenovat a začal jsem si to pomalinku skládat a, a, a pak k tomu přišla další vetež. No. – uh. Dneska víme, že engine je nějaká sbírka aut, ale co všechno pod tím si člověk může představit za části nebo služby? Nebo... Je to všechno, co tě může kolem veteránu napadnout, co se může stát. To znamená, nakoupím, prodám, zrekonstruju, opravím, půjčím, nazbírám, závodím, ochutnávám, piju že u toho se spousta gurmánských zážitků. Uh -huh. Takže všechno, co si můžeš představit pod, pod tím, co, co je to, co tě napadne, tak tak to tam všechno se snažíme. Nesnažíme se nikoho k ničemu nutit a pro mě je hrozně důležitý a hrozně mě baví, že tam jsou lidi, kteří to mají taky rádi a pro mě nejdůležitější, když se k nám vracejí zákazníci uh -huh. a, a jsou s náma. Vůbec to uh -huh. není o tom, že je to nějaký moje ego a nějaký engine, je to o tom, že že to je pro mě velká láska a já bez těch lidí, kteří tam se mnou jsou, bych nedokázal vůbec nic, hmm. jo, takže... Ještě jedna taková zásadní otázka k tomuhle, kdy jsi zase došel někam k tomu bodu, kdy jsi řekl, já to vlastně chci ukázat veřejnosti, protože to vždycky takhle nebylo, kdy hmm. když se budeme o tom bavit. Najednou přišel bod, kdy se všichni můžou přijet podívat na nějakou část té sbírky. Uh, tohle je hrozně citlivá věc, protože já jsem se s nějakou schodou náhodou dostal do toho prostoru, kde dneska jsem, mm -hmm. což byl tenkrát zavřený outlet, který se mezi tím otevřel, pak ještě změnil majitele, tak ten předchozí majitel mě vlastně ukecal, což bylo tak jako vtipný, tak mě ukecal, jestli bych tam jako nešel a že uděláme malý mainland work. A já, protože tahle záležitost má problém to, že to je vlastně nekomerční biznis. Mm. Já to nejsem schopný platit tržní nájmy, protože to v té ploše s těmi auty, eh, ono ne, se ne, říká, ne. proč, když má tolik aut, tak má peníze, proč by nemohl platit. Já mm. mám takovou filozofii, že ty firmy nedotuju, že buď to sama Může. žije a sama se uživí, anebo nejsem takový mecenáš, abych tohle mohl držet dlouho. Je pravda, že jsem neustále v červených číslech, takže vlastně kecám. <laughs> že? Takže furt to nějak dotuju a furt se to snažím držet nad vodou. Takže ten prostor tímto jako začalo, protože jsem to měl vždycky všude v privátních prostorách úplně jako decentně, no ale se současným majitelem, protože to jsou jako docela fajn lidi, tak vlastně došlo k tomu, že ta synergie řeknu, outletu, který tam jako funguje s něčím takovým, vlastně začala fungovat a řeklo se, já bych to nikdy otvírat ani jako nechtěl, mm -hmm. ale myslím si, že i díky těm mezilidským stavům, co tam jsou, tak mě to vlastně vůbec nevadilo, protože já mám trošku v těch, v těch Čechách strach, že, že lidi se budou říkat, tady se jako pokorný vytahuje, ale já, já, já ten, to není moje prvoplánová jako, uh, filozofie a směr nebo cíl. Takže, takže jsem se k tomu nějak jako rozhodl. Uh, ty první dny, kdy tam ty lidi začaly chodit, tak to pro mě byl šok, protože jsem si, se toho vlastně lek. Že jsem se bál, že to lidi, že ta auta poničí a že, že do toho polezou. Musím, musím jako říct, že ta česká společnost, když tam napíšeme nedotýkejte se a když to tam takhle v tomhle množství, takže už je poměrně, k mému překvapení, kultivovaná, že se tam vlastně nic zásadního neděje. A, a je to k dispozici každému a jenom se snažím těm lidem také vysvětlit, že i když tam jsou ty Porsche, takže stejně může přijít kdokoliv, kdo chce opravit uh, svoji ještěčku na ne, Škodě 100 anebo Fiata, Pandu nebo Fáby, že to není vůbec zaměřeno na bohaté aby se lidi a sport že ne vůbec. Já tě jako v tomhle obdivuju, protože bych měl asi... Ne, několik brzd, který, bych se bál. První věc, jak jsi říkal, že se tam navalí velká, velký množství lidí, Jasně. který by mohli třeba něco poničit. E, další věc je závist, jednoduše, protože dneska lidi je do, jenom jako na dlaň ruky, takže mají představu toho, že tam stojí tolik, to znamená, mají představu, že seš miliard, miliardář, který neví co. Který ukázal. ono to a mnohdy, se. ale není tak, protože zase na druhou stranu já znám lidi a mám příklad i tady u nás, že někdo do toho dává vlastně všechny ty svý vydělaný peníze. No jo? to není... No jasně. Jo. A, a třetí věc je pr přesně, že začneš být jako trnem v oku a, a na té veřejnosti. Takže e, mně se to líbí, já tě jako v tomhle obdivuju, protože vím, že to nebylo prvoplánově už jenom proto, že jsi to deset let měl někde Ahoj. schovaný a mohl bys to udělat Ahoj. už dávno. Ale v tomhle tě teda jako obdivu, že se rozhodl a řekl, dobře, přijďte se všichni, všichni podívat. A tím pádem se tě zeptám, dostáváš i nějaký reakce aspoň od těch lidí jako pozitivní v tom, že je neuvěřitelný, co můžou vidět a tak dále. Protože to nejsou auta, které by se jen tak běžně, některý jo, ale některý nemůžeš vidět. Možná ani za celý život. Ale, uh... Musím zase říct, že jsem milé překvapený nad tím, že jsem z těch reakcí, kterých je hodně, tak jsem nedostal nic zásadně negativního, že vlastně mě zase překvapilo, že to lidi vnímají, takže že se tady ně, jako o něco snažíme, pinožíme se tam s tím, takže jo, lidi na to reagují a skutečně opakují, že to je jenom díky těm vztahům s majiteli, že jsme to tam takhle hmm. otevřeli, že jsem si řekl, že... že se prostě nebudu bát, aby lidi mě nesežrali, ale skutečně to je je, je to hodně dlouho jsem o tom přemýšlel, hmm. hodně jsem jenže zase na druhou stranu, když se uvědomím, kolik ve světě je soukromých sbírek, tak e, sám bych rád některé viděl a sám bych rád poznal ty lidi, kteří zatím stojí, hmm. protože tam je zatím strašně moc příběhů, jo, takže si myslím, že to třeba je důležité i České, té české společnosti dát najevo, že když se bavíš s někým ze západu, tak oni říkají, sice to s váma složité, jste na východu Evropy, nicméně e, máte nejhlubší sběratelskou historii z východní Evropy, jo. díky Elišce Junkový a Bugatkám a všem, takže si myslím, že ta naše společnost to má ráda, že si, že si zaslouží. a mluvil si o tom, že Bavili jsme se před natáčením o škoda muzeu. Já se na to těším, že vůbec někdo takhle hmm. se zbláznil a dělá tohleto. Já se už těším, až se na ty auta, protože abych si je chtěl koupit. Já bych chtěl mít RSO od Blahny, já bych chtěl mít 120, -ku. já bych chtěl mít, ale člověk na to prostě nedá dohromady, jestli to někdo udělá, tak ježiš Mara, Já mu tleskám a už se těším, až, o, až o, jestli ho toho člověka budu moc poznat. Hmm. Pan Sudík v Průhonicích, skvělý, úplně úžasný, chtěl bych těším se, že poznám. Pomaličku se blížíme ke konci mě zajímá tvůj pohled na ten český trh, protože přeci jenom děláš to od roku někdy 96, jsme se bavili, už je relativně dlouhá řádka let. Můžeš nějakým způsobem subjektivně říct, jak se ta situace tady v Čechách přetvořila. Přijde mi, že v současné době je nějaký asi největší zájem o ty veterány, hmm. jestli opravdu se nějakým způsobem i ty lidi kultivují, jestli se to. Směřuje k lepšímu třeba, nebo jak to vypadá na tom českém trhu? Určitě se to směřuje k lepšímu. Určitě ta společnost se už nepije super drahá vína, už pije vína, která má pít k denní potřebu, už si už se nenosí dvouřadá fialová saka z kufříky s lehce získanými úvěry z 90. let. Společnost se, společnost se posunula, český trh Hmm, zaznamenal, my jsme to teďka řešili na nějakém rozhovoru někde, proč třeba Škodovka 110 ERCO je tak drahá. Je, proč je favorit, který má málo na no je to drahý. Jednak to způsobilo šrotovné, že zmizelo spousta aut, tak ty, co, zby, ty, ty, co zbyly, tak jsou, tak jdou nahoru. A začali lidi u nás prostě hodně sbírat. Hmm. A když je někdo ochotný dát půl milionu za ERCO, no tak to už... A dneska, když se říká, jestli ta, dotaz byl, jestli ta cena není natažená, hmm. prostě není. Jestli to někdo zaplatí, tak to na tak tom to trhu je takhle tak to hmm. je realita. A my s tím už musíme jako počítat, že takhle ten český trh funguje. Dneska, když chceš koupit žigulíka krásního dvanáctku, tak za něj dáš pět tisíc euro a to hmm. ještě ho už neseženeš. No? No, Což no. jsou o peníze, které dřív stávalo stovky eur nebo tisícovku. Že? Hmm. Takže si myslím, že se to posunulo a, a skutečně ta špatná věc ten ten covid, který co tady jako způsobil, tak to je málo pozitivního na něm je to, že lidi díky tomu že museli být doma od loňského března, tak jsme si mysleli, že to úplně jako us, jako usné. nicméně začali nejdřív psát strašně moc dotazů jenom na počítači a já jsem si myslel, že se to nepřeklopí do ničeho jiného, že to tím skončí, a není to pravda. Lidé lidi lidi je začali nakupovat. A v čem se posunula společnost je, že mnoho lidí si koupilo v, v první dekádě 2000-ovek 2000 eh, Porsche, 997, které přišly v roce 2005. A mnoho z nich dneska přicházejí a říkají, chtěli bychom asi už zkusit ten vzduchem chlazený vůz. Hmm. Takže ten, ten trend, který u nás je, že lidi mají eh, maximálně tříletá auta po ukončení leasingu, nové telefony každý rok, to už začíná se trošičku vyvo, vy, vy, vyrovnávat s tím, že už jsou lidi, kteří pochopili, že, že to všechno nejnovější neznamená jakoby nejlepší. A ne v kvalitě, ale čeho já si třeba hrozně vážím na, jak se říká u nás práci na starých Němcích, je, že když si koupil bohatý Němec S-klasu v roce 78... Mm -hmm. Taký ještě teďka třeba má, anebo když už umřel, tak ho má jeho syn. Takový to neměnit, mm -hmm. zůstat, mít pořád to jedno. I když jsem bohatý a mám ty peníze, tak přece nenakoupím, jenom nevyměním toho Mercedesa, který přece vydrží na věky a končí někde tamhle v Alžíru, kde s ním jezdí s kulometama, protože má stovky tisíc a miliony kilometrů. Tak ho ale nevyměním, protože má na je to 100 tisíc a skončil mi mm -hmm. leasing. A to mě baví, že to už Češi pochopili také. A, a a tenhle trend jako začal. No. Já vidím i tu kultivovanost e, lidí v tom, že se právě e, otvírají e, ty různé sbírky, jak jsi říkal, Jirka no. Sudík, můžeš tam přijít, vidíš to. Jirka Jírovec v Plzni, závodní auta, úplnej magor do závodějáků. No, no, <laughs> <Skvělý. laughs> Teďka ten svět škodověk, víš, i tohle ukazuje na tu druhou část, to znamená tu veřejnost, která se na to přijde podívat, že už je jakoby lepší. Je Mám tak? do... Mám dotaz na to, jak jsme se bavili, ještě se vracím k těm dětem tu, na tu novou dobu, nebojíš se, že by najednou to všechno spadlo v určitý moment, když sleduješ, co se děje s elektromobilem a restrikcemi lidma, lidma, že najednou ty auta ztratí hodnotu, protože o nebudou mít zájem? Co se stane třeba za, já nevím, deset let, jestli můžeš být trošku vizionář? Co si myslíš, že se uděje za 10-15 let s tím trhem? Hele, hmm. vůbec se toho neboje. Myslím si, že, a ne, myslím si, že ty to víš i líp než já, že byť nová auta, jich se spousta chrlí, spousta, spousta elektriky, já si úplně nejsem jistý, že to je správný směr, protože dneska to jsou předpisy v Evropské unie a vlastně automobilky sami moc dobře vědí, že to není ideální směr, ale plní limity, to zná chrlí se auta, která Považuji za přechodné období mezi tím, než budou mít nějaké slušné dojezdy. Jestli to nějaká komise evropská nebo jiná zakáže? Nebojím se, protože si myslím, že by byla velký odpor proti tomu, že se udělají z automobilů, která. Úplně nevoní, nemají katalyzátory, jenom muzeální nehybné e, kousky. Samozřejmě, jestli ta ekologie, jestli ta země, protože si ji sami ničíme jinými, jinými způsoby, tak jestliže bude potřeba to jako ekologicky držet, tak nechť ten, kdo jede svým starým smradlavým Mercedesem, tak ať si zaplatí za to nějaké mm. daně a poplatky, protože ekologické je věž, vyšší. E, platí se za vstupy do center měst, proč ne, Ježíš Maria? Mm. Ale nebojím se toho vůbec. A naopak si myslím, že s přílivem nových technologií v tomhle, tak ten zájem o tyhle ty staré auta bude daleko, bude zase větší, protože ta uniformita a taková ta nuda a ta šedivost těch aut, protože dneska na ulici já už nepoznám, který auto je který a co je co za značku. A, a, a líbí se mi ty technologie a vůbec neodmítám Teslu a vůbec neříkám, že elektrika je špatná, líbí se mi, kam směřuje vodík, uvidíme, co z toho vznikne ale, ale myslím si, že to vůbec nepotlačí ta, ta, stará auta. A že lidi naopak dneska přijdu a říkají, ježiš, to auto, ten klasický, to, že smrdí Porsche jinak starý než BMW, Fiaty smrdí, protože tam mají ty starý levní plasty, tak smrdí jinak a, a, tak dále, a tak dál. Takže naopak si myslím, že ta společnost začíná inklinovat k tomu, jak jsme se bavili předtím, že z těch nových Porsche jdou do těch starších naopak. Toho, hmm. Ten, ten retrosvět a ne takový ten kýčovitý, kdy máš každý detail retro. To, že chceš s těma věcma žít, že se to spíš jako zlepšuje a zvyšuje. No. Já v to doufám, protože jsme teď dělali srovnávací testy toho Jarise a pozvali jsme si tam ty legendy eh, homologační z různých let. A byla tam krásná scéna, kde tam stál Jaris Focus RS eh, Lancer Evo 6. A stala tam jako první vlastně delta, HF integrále, hmm. Ne EV, ale ta, ta základní. A byla tam neskutečná scéna, kdy všichni, co jsme tam přijeli, tak jsme přišli, šli jsme se podívat do té delty. Jenom jsme tam strčili hlavu, nadechli jsme se. A najednou jsme měli takovýhle rohliky. Jenom z té vůně toho hmm. auta. A říkali hmm. jsme, že to je boží, to, je... to jsou přesně ty devadesátky. Jako hmm. Takhle ty auta voněly. Jo. A v tom si myslím, že... že to právě bude pokračovat. Já mám takovou jako vizi toho, že se lidi e, těch nových věcí a všech těch regulí přejí. Že tam bude nějaká taková automatická e, sebereflexe. A brzda, no a že dojdem k tomu, že vlastně nemůžem si tady zakázat úplně jako všechno. Tak to jsem odbočil. Já jsem slyšel ještě e, o tobě jednu věc, že jsi takový <coughs> jako blázen do těch aut, že ty máš normálně nějaký historický auto i ve svém baráku. No, je, je to tak, pravda. Já mám takovou filozofii, že by se s těma věcmi, který máš, rád měl žít. Jo? Třeba u aut je to ještě daný tím, že mě se nechce na, na celou zimu zkovávat veterána, protože v zimě nemůžu jezdit, že nemám zimní gumy, takže jsem si některý auta dal na zimní gumy, protože já nechci, ten život je tak krátký, že ten půl rok je dlouhý na to, abych byl no. bez svého auta, takže... Uh, Mám ve svém baráku všechno to, co miluju. Moje žena mě nadává, že tam mám ty staré liže, na kterých jezdil Gustavo Tény v seriálu e, Setina sekundy. Na, mám liže, co Franz Klamr s nimi vyhrál e, Hanenkam. Tak tyhle ty krámy všechny chci mít blízko sebe, protože jsem si o nich snil, teď je mám, teď v nich jezdím, tak proto to tam jako mám i v baráku. No. Mám vlastně garáž, která je hned u obýváku a je to tam mě už ta rodina vytlačila, ne protože bych snad mě neměli rádi, ale vytlačila mě tím množstvím těch členů, že já mám ponky starý z armádních aut před těma autama a v nich nemám to nářadí a mám tam ponožky, slipy. Takže já se každý den ráno oblíkám v garáži a jsem já jsem šťastný, že jsem splnil sen. Co tam teda máš za auta, Já tam mám různě. Já tam mám, teď, tam mám, teď, tam mám, teď tam mám zimní poršáky. Teď tam Já. mám vlastně 964 na, zimách, na zimních kolech, 996, 4 s na zimních kolech a pandu na zimních kolech. Takže mám tam takovýhle tři a k tomu jsem si dal na zimní kola tu 166 a 124, takže tam mám teď zrovna tohle. V létě tam mám vždycky něco jako letního. No. Ale zase, už mi v té garáži říkají, že to je skvělý fotbalový hřiště, takže už se chystají Můžu na léto, že to ven. budu muset vyndat ven. No. Tak. <laughs> Hle, poslední dvě otázky. Jaký auto ze své sbírky máš úplně nejradši? Tuhle otázku dostávám často, no. nemám rád, protože takový, <laughs> takový žádný auto nemám. Protože bych to neudělal těm ostatním autům. Mám to, jsem trošku v tomhle infantilní, ty auta mají pro mě duše, jo, takže mám rád všechny a když jsem ve špatný náladě, tak všechny nenávidím. Takže to je jedna velká láska. Jinak by uh, se tam neměl asi, že? Uh, hodně, hodně, vepředu, přesně tak. Hodně vepředu je Alpínka 110 uh -huh. Ačko, to je ta modrá, co měl hubáček, taký mám v úzký verzi 16 100, S, a máme skupinu 4, to je fantazie. Ale když vlezu do Evíčka jedničky do uh, Integrále, když vlezu do Fulvie, když vlezu do 128, když vlezu do Rytma, který měl můj kamarád vexlák, tak jsem, proto mám 7 Rytem. Když já vlezu do Fiorit. já nemám nej... 9,59 takhle... je třeba jako drahá, ale není moje nejoblíbenější. Hmm. To je zbytečně drahý na to, abych se tam mě každý komár rozpláclý na laku sere, že? takže no. Takže to nezna Takhle, cena neznamená oblíbenost. Já za těch asi 45 minut, co tě poslouchám, tak si myslím, že vepředu trošku přeci jenom jsou Italo. No jasně. Jo, to, to, jsou, já myslím, to tady jsou padlo nejdál. nejvíc vlastně. Teď jako, máš hodně porší, tak ale uh, Fiat, Alfa, to si tady změnil nejvíc. Krás. No jasně. No a úplně uh, poslední otázka. Kam se bude do budoucna vyvíjet tvoje sbírka a engine? Uh. Založil jsem teďka s několika kamarády asociaci, chtěli bychom udělat jednu významnou, když ne světovou, tak evropskou výstavu z historických aut. Plánujeme ji už, díky za COVID nám to posunul, mělo to být letos, bude to asi 22, 23 a skutečně velikou. Takže rozhodl jsem se, že moje, můj engine nebo náš engine má takovou tu hranici, že jako sám to nikam dál nedotlačím a budu si dál dělat ten servis a snažit se ho rozvíjet, teď ho budu zvětšovat. Ale chci se dál k tomu dá stát součástí. Některých asociací a se skupení, abych to mohl posunout jako součást skupin, které vytváří další věci kolem různých závodů, eventů, výstav a vlastně budovat lifestyleovou značku. Takže nemám zase úplně pevnou filozofii. Denodenně budu koukat a nakupovat auta, denodenně jezdím ráno na briefing s mechanikama, dělám totální exekutivu, bavíme se o každém autě, který jde na hever, protože to miluju, byť to není můj biznis. A k tomu se budu snažit nějak takhle to vyvíjet dál. Takže to bude o tom, co mě bude denně něco přinášet. Nemám strategii, že ze sbírky, která má X-out, že se stane X plus 400. Mm -hmm. Nemám. Je to mm -hmm. tak, že je to živý organismus. nakupuju, prodávám a chtěl bych, aby to združovalo nějaký lidi a dalo to dohromady nějakou komunitu, která nebude muset říkat, jako že tady je nějaký engine. Ne, lidi, co milujou dobrý život. Hmm. Já to zakončím, víš, co je na tom, na té tvý sbírce a na tobě nejlepší? Že tam dostávají přednost emoce před číslama. Takhle já to aspoň cítím. Můj učitel, mě naučili mý partneři, protože já mám v životě vždycky v biznise starší partnery, tak mě naučili jednu zásadní věc, kterou jsem ještě do roku 1999 nechápal nebo nectil nad penízema mezi lidský vztahy. Hmm. To tak je a to musíš mít. A jestliže to nemáš, tak potom v tomhle malém trhu a malém světě si můžeš hrozně rychle zkazit jméno. Takže hmm. mezi lidský vztahy jsou výš, i když peníze jsou důležité. A další věc, kterou mě naučili k Američani, s kterými jsem dělal poměrně velký projekty, realitní v 90. letech, tak mě naučili protože jsem poměrně měl samozřejmě vysoké ego a chtěl jsem vidět a biznis a tak mě chytli jednou pod krkem a řekli, hele, ty tady prostě nebudeš plnit žádný stránky časopisů, ty budeš držet low profile. A tenkrát jsme se málem poprali a dneska jim za to děkuju, že člověk má poslouchat starší lidi, respektovat starší lidi a nikam se zbytečně nehnat a být skromný. A mít, a mít pokoru, byť to moje jméno úplně nikdy tak ne... Se tak ne, ne třeba nemusím chovat, nicméně ta pokora, úcta a slušnost jsou, jsou absolutně základní vlastnosti. Radku, já ti děkuji, že jsi přijal moje pozvání do našeho podcastu. Mně se vlastně na tom všem líbí, že se známe i neznáme dlouho to jsou třeba vztahy, které já mám strašně rád, že nepotřebuju se s tím člověkem vidět dnes a denně, že se můžeme tak jako porůznu výdat třeba 3, 4, 5 let a pak se takhle dohodneme a můžeme si tady takhle hezky povídat o autech a mě vlastně těší a mám respekt před tím, co si všechno, když to řeknu tak slušně, naschromáždil <laughs> z pohledu aut, protože já zase respektuju to, tě, že tím, že jsem neuměl vydělat tolik peněz, neuměl jsem si pořídit ty auta, tak jsem rád za každýho, kdo takhle ty auta má a vlastně udržuje tu úžasnou historii automobilovou, ať je to závodní nebo běžná, ať jsou to supersporty nebo úplně obyčejní auta. A tak, jako mám respekt k Jirkovi Sudíkovi, Jirkovi Jirovcevi, tak to samý platí u tebe. A děkuju za nás všechny vlastně, že máme tu možnost se na ty auta chodit dívat do toho outletu. Takže ještě jednou radku, Díky moc. Já, si můžu, já ti musím poděkovat. Pro mě jako je velkou ctí, že jsem byl jsem pozván a že že tady můžu být. Samozřejmě tě znám dlouho a tak strašně málo, že tohle je vlastně první přežitost, že jsme si mohli je popovídat. A jestliže si s někým na prvním setkání vlastně povídám s mikrofonem, tak je to pro mě taková jako tréma. Takže jsi mě udělal velkou radost to, jak tuším asi, jaký jsi a jestli, že máš takové srdce, že neustále hledáš a sníš, tak je to dobře. Tak já ti moc děkuju, že jsem tady mohl být. Já děkuji za vaši pozornost, že nás posloucháte, sledujete a samozřejmě sdílejte nás a čekejte na další podcast. Mějte krásný den. Naschledanou.